Ahoj lidičky, takže krátký video, to je taková rychlovka pro mě. Tady to video se jmenuje Akce Hromada, jo, takže tahleta hromada a tamhleta hromádka, tamta hromádka a je ta hromada. Já jsem tady ve vesnici něco s bagřikem, tím mým malým, jednomu chlapíkovi tady hrabal na dvoře. Ale on má taky bagr, jo? Ale on má velký bagr. A tím velkým bagrem by se tam nedostal. Tak já jsem mu to vyhrabal tím malým a on mi teďka tím velkým tady tu hromadu odvozí. Jo? Odvozí se to zase k sousedovi ještě. Ještě je tam místo. Takže asi tak, no. Takže já jsem mu to tady vysekl, aby mi to tady, on mi to tady stejně rozjezdí, jo, samozřejmě. Jo, a aby se mi to pak líp pohrabalo po něm. Tak proto jsem to vysekl, jo. A on bude vozit, já bych si měl vzít malý bagřík, jakoby pomale to strhávat, jakoby mu to připravovat, jo. A hromada bude fuč. Takže já teďka čekám, až dojede, on by měl dojet každou chvilku, takže se ho zeptám, jestli ho můžu natočit. Mám nachystaný GoPro už. Jo. A uvidíme, ale já si myslím, že on mi to dovolí. On je takový super. Bagrista musel na chvilku zmizet. Musel s manželkou někam zajet. Takže já jsem mu to teďka tady takhle zatím nachystal. Načechral, pohrabal. Do radice jsem mu ještě přihodil. Protože ona je ta země taková jílovitá. A za ty 3 roky, co to tady leží, tak si to jako docela sedlo. A je to dost tvrdý, no. Takže on nemůže pořádně nabrat. Takže já mu to teďka budu bagříkem. Vždycky mu to načechrám, on to čapne, odveze a furt dokola, no. No a teďka tady takhle pojedu tak nějak tu rovinu zhruba, abych ten kopec, co tady vlastně je, trošku srovnal, zase jako úplně nemoc, jo. Protože kdybych ho chtěl srovnat úplně, tak bych tady měl schod tyhle 70 cm aspoň. Takže se to jenom tady o těch 20-30 trošku ubere, trošku se to porovná. A já budu mít pěkný místo, kde budu moct parkovat autíčko, vlek, jo, a prostě to tady nebude překážet. No, a na to, že jsem šel jenom sít trávu původně, jo, mám sekačku tamhle, tady je to posečený, no, tak já jsem šel původně jenom sít trávu a on zavolal, že teda se na to vrhneme dneska, no. No, to mělo být až příští týden, ale to je jedno. Dneska je krásně, dneska tu půjde dobře. Krista je tady, jak jsem mu to načechral, jak jsem mu to nabíral líp. On na tom
má taky velkou radlicu, on to používá na, na obilí a na pšenicu, no, takže taky není úplně ideál. A když mu to načechrám, tak je to daleko lepší. To tak nějak pořešený. Máme docela dost hodin, začíná se smívat. Takže já ještě teďka fofrem to pohrabu a trošku tady uklidím a bude to hotový. Takže tady máme teďka pěkný, krásný plac a hromadu místa navíc. No, jak říkám, mi to tady trošku rozjezdil, no ale jako s tím se musí počítat, že jo. To zase zaroste, na jaře to nikdo nepozná, že tady se něco dělo. Takže to bylo jenom takový videjko, jak jsme odvezli jakoby hromadu hlíny, co nám tady překážela. Odvezlo se to k sousedovi. Že ono u souseda se to mělo už na jaře zavíst pěknou hlínou, jenomže ten, kdo mu tu hlínu měl dovíst, tak z toho nakonec sešlo. Takže jsem mu tam navozil teďka tady tu hromadu a my potom ještě budeme hrabat podlahy, tam taky ještě nějaká hlína bude v baráku. A takže mu to tam pěkně dorovnáme a bude tam mít takový krásný rovnou plochu. By tam mohl klidně hrát fotbal, bude jakový hřiště, se dá říct. Ale je potřeba to pohrabat, no. On je to samý kamen, ta hlína, ale když si s tím člověk pohraje, tak to je dobrý. Takže jo, takže krátký videjko. A u dalšího videa, ahoj.